Ahoj, všechny vás vítám u dalšího videa, u videa pečení vánočního cukroví. Dneska si budu připravovat šlehačkové. Na šlehačkové cukroví jsem si odvážela půl kila hladké mouky. Potřebuji dva vanilínové cukry. Pokud vanilínové cukry vám vadí, tak si tam dejte vanilkové, dva ty cukry. Jednu kosku změklého másla, 200 ml šlehačky, 33%. Dál tady mám různá vykrajovátka, takže zvolit vhodná vykrajovátka. A tady v misce mám trochu moučkového cukru na obalení. Takže až to cukroví vykrájím a upeču, tak ho obalím ještě teplé moučkovém cukru. Jinak do těsta žádný cukr nepřijde, kromě toho vanilínového. Takže si to všechno smíchám. Já nepoužívám na vánoční cukroví robota. Mám ráda ten kontakt s tím těstem. Někomu, komu to vadí, tak si to může dávat do robota. Tak, celou kostku másla, 200 ml, 33% šlehačky a udělám si těsto. Hezky růčo fučo. Hotové, měkké, vypracované těsto jsem si zabalila do mikrotenového sáčku nebo do potravinářské folie zabalit a dát do lednice na hodinu odpočívat. Nejméně na hodinu, pokud nebudete péct až druhý den. Po odpočinutí těsta jsem si nechala těsto venku, aby mi opět změklo. Podsypala jsem si vál hladkou moukou. To samé udělám na povrchu a rozválím si placku zhruba tak na půl centimetru vysokou. Tím vás nebudu zdržovat, rozválím si to a sejdeme se tady opět. Když mám těsto rozválené, tak si začnu vykrajovat různé vzory, které mám k dispozici. A budu dávat na plech s pečícím papírem, až to budu mít vlastně ten plech plný, dám do trouby na 180 stupňů 10 minut. No a po upečení, jak jsem říkala, do moučkového cukru naházím a horké obalím. Dva plechy už jsem si udělala dopředu, tohle je třetí plech, takže takhle proházím, obalím a vlastně mám hotovo. Tak šlehačkové mám dopečené, obalené v moučkovém cukru. Mám toho opravdu hodně. Pardon. A celková částka mě vyšla na 95 korun tady toho cukroví. Takže upečení, hlavně trpělivost, klid a chuť do pečení vám přeji.
Přeji vám hezký den a abyste se měli dobře. Tak ahoj příště.